A já děkuji ten druhý tanec kotrinové volenky, že dívky vyvolíte nejžádanějšího tanečníka. To znamená, že ten tanečník, který jaksi tím nejžádanějším způsobem měl jaksi tančit s nejvíce dívkama a také by měl nazbírat největší počet kotrionů. Takže rozdávejte, máme tanec třetí a tím je The Jive. Jenom připomenu, máme tam základní krok a bránu a smyčku.